Jmenuji se Pavel Schreiber a již 22. rokem řídím firmu CV Color. Naše činnost je úzce spjatá s fotem. Vyrábíme celou řadu fotoproduktů, například fotografie. Velmi oblíbené jsou naše CV fotoknihy, dále fotoobrazy nebo fotokalendáře. Pod značkou Fotolab provozujeme 49 malobchodních prodejen po celé České republice. V nich prodáváme veškerý fotosortiment. I když je nás takřka 250, snažíme se udržet ráz rodinné firmy. Pro své zaměstnance pořádáme celou řadu akcí, na kterých se mohou setkávat, vyměňovat zkušenosti a samozřejmě se i bavit. Mým životním krédem je spokojený zaměstnanec rovná se spokojený zákazník. Děkuji vám za pozornost.